Ahoj, zdravím vás u dnešního rozhovoru. Dneska jsem si pozval Kačku Elhotovou, jednu z nejznámějších českých basketbalistek vůbec. Ahoj, Kačí. Ahoj. Chtěla jsem se zeptat, na tvý začátky, v kolika jsi vlastně začala hrát basketbal? V 9 letech. A za koho? Tehdy se to jmenovalo Kompresory Praha. Nevím, jestli to ještě furt teď existuje, ten celek. A pak jsem vlastně plynule po pár letech přešla do Slovanky a dál do Nuslí na střední škole a pak to prvé bylo USK, takže jako ten, prošla jsem si pár týmama, než jsem skončila v USK vlastně na celou svou kariéru, dá se říct. A vlastně co jsi vystudovala? Měla jsi jako sportovničkou nebo jsi studovala něco jiného? Já jsem gympl, přípotoční sportovní gympl. A pak jsem šla na vejšku, Vysoká škola ekonomie management, a to nedopadlo, no. Tam jsem v tu dobu byla hodně líná, měla jsem pocit, že mám málo času, jsem zjistila, že toho času ještě méně, že tehdy jsem se to měla dodělat. A v momentě, kdy jsem měla začít psát bakalářskou práci a seminární práce k tomu, tak mi to nějak jako postrádalo smysl. A teďka si čekáš miminko. Než teďka dosavadní kariéru, jako co bereš pro sebe jako svůj největší úspěch v kariéře? Prozatím. To je zajímavé, že teď s odstupem času jako nad tím přemýšlím trošku jako jinak. Jakože, dřív bych řekla, jako v tom a v tom roce se nám podařilo to, tehdy jsem byla vyhlášená tím a tím. A teď vlastně, když se mě takhle zeptáš, tak já bych řekla, jako, že můj největší úspěch za celou tu dobu bylo to, že jsem dokázala být jako zdravá po celou dobu. Mě nepotkalo žádný jako vážnější zranění za celou kariéru, takže tohle mě teď první jako bliklo hlavou, že je vlastně největší úspěch, protože spousta holek na vrcholový úrovni se potýká se závažnýma zraněníma, jako přetržený přední křížový vaz, koleni, nebo nějaký operace, tyhle věci, tohle mě se hodně vyhlo a já si hodně teď tleskám, protože vím, že to bylo určitě životosprávou, že to nebylo proběrejma nocema na party, i když ty byly taky samozřejmě, ale bylo jich asi méně než jako v jiných případech a základ prostě je strava a odpočinek a nějaká regenerace, který jsem teda měla málo, ale mě teda asi mému tělu stačilo ten spánek a ta dobrá strava, za kterou teda děkuju hlavně svým rodičům. Takže neměla jsi jako vyslovně třeba nějaký jídelníček nebo nějaký plán teda v tomhle směru? Nikdy, ne. Ne. Tak no, to je super, že jsi jako velké furt jako vlastně držela si, nebo že si takhle o tebe i rodiče starali, tak to máš jako úplně ideální. I moje tělo je držák, nebo co vím, i třeba na svém tátovi, tak on se jako abnormálně rychle regeneruje ze zranění, který prostě ostatní vyřešili operací a on prostě to nějak jako přečká a sám se zregeneruje, takže jako asi máme tenhle ten vklad jako životní velký. No. A chodíš se třeba dívat teďka na holky na USK nebo ještě jako fajně podpořit? No. Byla jsem dvakrát na Eurolize na USK a byla jsem na kvalifikačním zápase, co hráli jako reprezentace holky. Teď se chystám na postupovou část Euroligy právě teď v úterý. Co je to teda, 8. března hrajou holky se Skiem, tak na to se moc těším, na ten zápas. A ty předešlý zápasy, co jsem byla, tak mám ráda z holek, protože jsou tak dominantní, že ve třetí čtvrtině třeba už vyhráli o 30 bodů, takže mě ten zápas jako přestával bavit v ten moment. Takže já jsem za ně hrozně ráda, že takhle jako dominujou v té Eurolize a moc jim přeju, aby skončili co nejvejš. Teď s těma ruskýma celkama, který vypadly, tak si myslím, že mají ještě větší šanci na to být hodně nahoře. No. Takže se to dotkli teda ruských týmů jako v basketu i teda, že basket takhle byl proti tomu, že tý invazi na Ukrajinu, takže taky vyloučil. A vlastně, když teda to vezmu ještě teďka k tobě, když jste třeba vedli takhle o těch 30 bodů, jak jsi zmiňovala, tak jaký to byl pro tebe jakoby ten zápas? Ještě jakoby si měla nějak jakoby chuť jakoby takhle hrát, nebo jsi už to brala jakoby v mysli třeba nějak jakoby jinak? Tak člověk
ví, že tam na tom hřišti není a jako bere to, jak to je. Já teď jako mám ty pocity, že bych znova zase začala jako chtěla, když ne, už na té úrovni. Ale přichází ke mně zase ty pocity, jako jaký to bylo, když se mi něco podařilo, když člověk prostě dal koš nebo udělal dobrou akci na tom hřišti. Takže tohle, jako tyhle pocity mi trošku scházejí. Nevím, jestli se to dá nahradit někde jako na nižší úrovni. Samozřejmě jako teď se zase jako chápu jinak, než jsem se chápala, když jsem končila. To bylo prostě v popředí to, že teď se jako chci snažit, nebo chceme snažit o miminko a bylo to, to myšlení bylo někde jinde. Teď v tuhle chvíli zase já si uvědomuji, že ta radost jako z té hry ve mně jako byla. I když já jsem jako, myslím si, hodně jako soutěživý člověk. A někdy možná ta soutěživost až přebíjela jako tu radost ze hry, ale já vím, že prostě jako ten basket jako mě bavil jako hra a mám ho ráda doteď, to bych asi nechodila furt do té haly a nechodila se koukat na ty holky a nešla je prostě podpořit, takže jako ta radost mi. Takže jako po mateřství teda plánuješ jakoby se nějak ještě podívat, no zahrát si basketbol? Na nějaký hřiště určitě. Hrozně mě teď naplňovalo vlastně minulý léto, kdy jsme mohli jít s holkama, který jsme se pozbírali jen tak prostě z různých koutů, že si jdeme zahrát streetball a bylo to hrozně jako osvěžující pro mě i v tom smyslu, že i ty ostatní holky z jiných týmů, prostě z nich čišela ta radost, že tam můžou být, že vlastně jsou zdraví a že můžou si jako ten basket zahrát a tohle je úplně jako jiný měřítko nebo jiný pohled, který když vy jste v tom vrcholovém sportu a každý den vlastně se tomu věnujete a každý den trénujete, tak tohle trošku jako jde do pozadí a tohle to uvědomění ohromně jako občerstvilo v to léto, takže já bych si to hrozně ráda zopakovala a už s holkama, co se bavím, tak říkají, hele, tak to rodíš jako v květnu, no tak v červnu už můžeme jít na street. Tak jo, holky, já budu na to myslet, jako uvidíme, jak to bude. Takže máš to takhle už i do budoucna jako naplánované, že by si mohla aspoň třeba na ten street a potom třeba asi i normálně za nějaký tým, což si myslím, že i nabídky se stejně pohrnou, když uvidí. To je těžko říct. A bylo by to třeba i třeba do zahraničí by ti přišlo, nebo to by si už nechtěla teď, když budeš, to už asi ne. Já už když jsem končila v USK a řešilo se to a bylo to vlastně v momentě, kdy jsem přemýšlela na tom, nebo nad tím, kdy a kam bude vlastně Daník chodit do školky, tak jsem věděla, že pro něj by to mělo ohromný přínos, co se týče vlastně jako jazyka, jo, že by se naučil nový jazyk, poznal by novou kulturu, mentalitu, jo, a to byly prostě destinace jako úžasný, prostě u moře a tak. Ale už to bylo po nějaký době, co chodil tady do školky, měl něco svého zajetýho, já jsem tady v tom trošku konzerva, takže jsem si řekla, že ho nebudu chtít jako vytrhávat z toho jeho vlastně původního nebo zajetýho prostředí. A nemyslím si, že by to nezvládl, určitě bychom to jako zvládli jako rodina, ale bylo by to na úkor nějakého času, který já bych vlastně jako mu chtěla věnovat. Vím, že to mám trošku jinak jako posunutý než třeba jiný mámy, jo, že nebo i jiný prostě sportovkyně jako s dětma, že oni to berou prostě vyloženě jako svoji práci a teď dají to dítě někomu a prostě věnují se té své práci a já si myslím, že jako první tři roky života toho dítě, to je prostě ta máma by tam pro něj měla být jako bezpodmínečně a myslím si, že se to podepíše až prostě jakoby, až je to dítě jako prostě v dospělém věku nebo na tom přelomu, jako, že se to prostě musí někde podepsat, jo. A vím, že prostě jsou země, kdy po šesti nedělejí jde ženská do práce, myslím si, že bychom se měli vážit toho, že tady máme nastavený takové podmínky, že s těma dětma my jako máme můžeme být takhle dlouhou dobu a naše máma prostě s náma byla a byla s náma až extrémně dlouhou dobu na její úkor, jako, ale myslím si, že se to hodně podepsalo na našem vztahu jako společným a já jí za to prostě děkuju a už jsem jí za to poděkovala několikrát a
A jsem ráda, takže já mám v sobě daný to, že prostě já bych pro to dítě jakoby měla bejt, jo, a ne, že bych měla jako někde lítat, i když prostě ty první roky, nevím, jestli nemluvím už moc dlouho, ale ty první roky, co jsem vlastně hrála, po tom, co jsem malej jako narodil, tak já se k tomu furt vracím, ne, že bych si to vyčítala, protože vím, že jsem to v tu dobu tak chtěla, a bylo to prostě mě prostě přirozený i s tou situací, co jsem prostě zažila, tak se vrátit prostě k tomu basketu, jo, byl to nějaký jakoby záchytný bod pro mě. Teď to mám zase jinak, teď vím, že budu chtít být s tím prckem jako díl a pak budu chtít začít samozřejmě, nevím, jestli hrát, anebo s jinou fázi svého života jako pracovní, ale teď je to jinak, no, jsem starší. Všechno se vyvíjí. Poudřejší. No to nevím. A poslední věc, pokud bys teda nepokračovala v basketu, jestli bys měla nějakou představu, co bys si chtěla dělat jako mimo basketu? Jo, já představy mám. Představy mám hrozně, mě baví psychologie. Vím, že by to byla věc, která by mě naplňovala, kdybych dělala, kdybych mohla tím tou komunikací jako s lidma jim přinést nějaké jako rozuzlení do jejich života, jako v tomhle směru jako pomáhat. Ještě musím hodně si zjistit asi sama o sobě, než se jako vydám na tu cestu, složitou cestu, nevím, jestli vyloženě terapie nebo nějakého mentálního coachingu, ale jako teď vím, že by mě to bavilo. A třeba jako pro sportovce nebo jako všeobecně, jakoby prostě, že nevím, někdo by se tě jakoby třeba bys měla nějakou ordinaci a tam prostě kdokoliv by do toho přišel. Pro tu radu. Tak tenhle moment mám pocit, že víc toho můžu dát těm sportovcům. Asi člověk, čím je starší a nabírá nějaké životní zkušenosti, tak pak už může samozřejmě podložený tím studiem nabídnout i něco víc, protože zatím tenhle moment si nedovedu představit, že by ke mně přišla třeba starší dáma nebo pán a já bych jim měla radit v jejich jako složitý životní situaci, takže tohle to taky má asi nějaký svůj vývoj a já se těším na ten svůj a byla bych hrozně ráda, kdyby, i když vím, že tohle to povolání, jo, že člověk má v hlavě hodně jako životních příběhů různých lidí, že pak si to jako nenosit domů a nezatěžovat tu svou rodinu je asi náročný. Já bych to chtěla skloubit, já bych to chtěla zvládnout, jestli by to bylo v mých silách. Já ti moc děkuji za příjemný rozhovor. My se jdeme přesunout na hřiště a zatím děkuji za sledování. Kratas. Já mám pět, jo, vystřelil bych si. Kdybych tě porazil. Tak se předveď. Dva z pěti. Tak jo. No tak to mi už. Dva z pěti. Tak jo. No tak to mi už. Dobře, ano. Tak teďka už hodně všechny tři, to byla jenom rozcvička. Máš to s prstencem, ale. To už ale nebyl. Je to pravda, ještě bude na tvé zmrzlý ruce, to není už potom ono. Viď? Jo. To bylo krásný. Takže jsi vyhrála, ano, ale ten jeden si musím dát ten čas. To je tam dám? Ne. Běh od toho, co vítá ty. Máš čáru trestného hodu už připravené. Tady? Jo. To bude možná dál, ne? Nebo to bude akorát? Aha, no. Tady spíš. No jo. A to je, kde jde tak to? Co střílíš? Taky si musí dát jeden koš aspoň. Jo! Je tam.
v obědech.